Krajská nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně se kvůli očkování proti COVID-19 potýkala s nedostačujícími kapacitami a problémy s parkováním. Proto vzniklo nové velkokapacitní centrum v PSG aréně. To je otevřeno 12 hodin denně, 7 dní v týdnu. Provoz byl zahájen v pondělí 26. dubna bez komplikací. Používá se centrální rezervační systém. Pacienti dostanou PIN 2 a na základě toho se dostanou rezervaci na našem očkovacím místě na přesný termín, na přesný čas. Poté stačí pouze přijet. Směrové tabule vás přesně navedou k parkovišti i vstupu do budovy. Potřebný dotazník si můžete vyplnit už doma nebo na místě. K očkování si nachystejte občanský průkaz nebo pas, kartičku pojištěnce a zprávu v případě, že vám očkování bylo doporučeno lékařem. Následně budete nasměrováni k registraci, kde vám ověří rezervaci, vypíšou očkovací průkaz a pošlou do čekárny 1. Poté budete vyzváni do boxu k očkování. Na závěr se jen přesunete do čekárny 2, kde strávíte 15 až 30 minut. Jak jste spokojená s tímto očkovacím místem? Vynikající, je to tady úžasně zorganizované, to na Zimním stadioně ve Zlíně a jsme velmi spokojeni. O chod centra se stará asi 20 lidí od administrátorů, zdravotních sester až po lékaře. A to jak z Baťovy nemocnice, škol, tak ostatních zdravotnických zařízení. Chtěl bych jednak upozornit pacienty, aby respektovali ten objednávací systém, aby sem nechodili bez rezervace. Ta registrace a rezervace je poměrně jednoduchá. Na stránkách ministerstva zdravotnictví se můžou registrovat. A tím, že to je tak jednoduché a to očkování skutečně pomáhá zvládnout tu pandemii, tak bych chtěl vyzvat všechny, aby se očkovat nechali a aby přispěli k tomu zvládání epidemie. Velkokapacitní centra jsou zprovozněna také v Kroměříži na Výstavišti a ve Vsetíně na Lapači. Celkem je ve Zlínském kraji v provozu už 8 očkovacích míst. Během května a června očekává kraj větší dodávky vakcín.